Takže čus lidi, vítám vás u mého takové kratšího tutoriálu a tohle je tutoriál, jak hrát Atari A6000 na Androidu. Pokud nevíte, co to je Atari A6000, je taková něco jak kdyby konzole a tam to je něco takového, něco jak Nintendo. No, tak nějak, no. Takže ukážem si, jak to udělat. Takže jako první půjdeme na stránku, která bude odkaz v popise, je to z Ulošta, takže normálně z Ulošta můžete stačí chtít stahovat, protože to je česká klasika, takže si ji opíšete, takže dáte stáhnout, opíšete kód, stáhnete si takovou aplikaci. Potom, až to stáhnete, půjdete do moje soubory, nebo takovou aplikaci, nebo třeba správce souborů, nebo takovou aplikaci, třeba Samsung to má pojmenovat jako moje soubory, na to klikneme. Půjdeme do složky download, dáme si interní uložiště, půjdeme do složky download, ale já to mám na SD kartě, takže vy normálně půjdete do složky download a budete tam mít kliknete na to, jo, co jste si stáhli. Když na to klikneme, zobrazí se vám tady tohle. Pokud se vám tohle nezobrazí, tak dáte instalovat. Pokud se vám tohle zobrazí, protože některé mobily to zobrazují, některé ne, tak dáte nastavení. Dáte neznáme zdroje a dáte OK. Potom to znovu otevřem, tu aplikaci. A potom už nám to půjde nainstalovat, jenže mě to pořád to skáče, že to mám dát neznáme zdroje OK. Potom dáme nainstalovat. Jo, prostě nainstalujem. Tak, když to budete mít nainstalované, tak dáte hotovo, nepouštíme to, dáme hotovo. Nepouštět, hotovo, dát. Tak, potom půjdeme na stránku, která bude odkazuje popise. Je to stránka Romhaster, já to nechci tady zapínat, protože se to určitě zase bude sekat, takže normálně půjdete dolů, tam budete mít nějaké té hry, třeba Mario Bros. A takové hry. Tak vy na to kliknete, tu hru, co chcete, na to klikneme a potom dáme download this ROM, jako click here to download this ROM, jo, tam bude taková modré napsané, click here to download this ROM, tak na to potom klikneme a už se nám to stahuje, jo, já to potom napíšu do popisu, co tam bude napsané, jo, abyste na to nezapomněli, tak. A když si to stáhnete, půjdete ještě na obchod Play, napíšete tam WinRAR, normálně napíšete WinRAR a hned to první, co vám naskočí, vyskočí vám tady tohle, RAR, se to jmenuje jenom RAR, ale vy tam napíšte WinRAR, jinak vám to nevyhledá. Prostě napíšete tam WinRAR, vyjde vám tam RAR a na to prostě stáhnete, až to stáhnete, tak to otevře, jo, to nemá moc, jenom 2 MB, tak to má, jo, tak to otevřem. Najdeme si tady, kde se vám to stáhlo. Stáhlo se vám to do složky download určitě. Jo, do složky download si najdete složku download. Tady je, ale já to mám zase na té SD kartě, protože mě se to stavuje na SD kartu. Si to najdu na SD kartě. Vy si to najdete ve složce download. V složce download. Tak. A tady to mám, to je Pac-Man, co jsem si stáhl. To je to první vlastně, co tam hned bude na výběr. Tak na to musíte kliknout. Na ten Pac-Man. A teď vám tady tohle dělá, jo, vy na to kliknete ještě jednou a teď se vám to extrahuje, jo, chvilku počkáte a tady vám napíše operace byla dokončena. Potom dáte zavřít, už půjdete pryč z této aplikace, už to vypnete tu aplikaci WinRAR a potom půjdeme zase do moje soubory nebo zase tu aplikaci, třeba jsem super soubory, ale to už jsem říkal po druhé, tak půjdeme do složky všechny hry, které budete přes ten RAR dělat, tak všechny hry budou v Android data. Prostě půjdete do Android data, půjdete do složky, tady to máme, com.rarlab.rar, jo, tuhle tu složku tam musíte mít, tuhle tu složku, tam na ňu klikneme a dáme files a tady budete mít všechny ty hry, jo. A v každé složce budete mít hry. Tak kliknete na tu složku a máme tady tu hru. Tak tu podržíme, dáme přesunout. Jo.
potom si to dáte na SD kartu. Jestli si to chcete dát na uložiště, tak si to nechte na uložišti. Já si to dám na SD kartu, protože když mám SD kartu, tak to nemusím jít na uložišti zbytečně. Dáme si to do uložiště, tady si vytvoříme složku, vytvoříme si složku hry na Atari A6000, já už ho mám vytvořenou, takže si vytvoříme složku, dáme vytvořit složku a potom dáme OK, když tam napíšeme. Dáme přesunout do toho. I když já už to tam mám, takže ono mi to tam nedá, protože já jsem to už dělal. Jo, takže normálně si to tak přesunete, až to budete mít přesunuté, už to vypnete úplně, všechno vyčistíte, vypnete všechno vlastně, ne, vyčistíte všechno, vypnete a potom spustíte tu aplikaci 2600, to, co jsme si nainstalovali, dáte load game, jo, a vy, když dáte load game, tak budete tady, ne, nebudete tady, ale dáte nahoře tady tu šipku můžete vidět nahoře, tady, na boku nahoře. Na druhé vidíte ten křížek tady a na druhé straně je ta šipka, na ňu musíte klikat. Musíte na ňu klikat tak moc, že budete tady, jo. Tady musíte mít takové ACC a data dev FC etc, jo, musíte být tady prostě. Tady musíte být. Prostě klikáte na tu šipku pořád a budete tady, až když budete tady, tak tady si najdete strona G složku, tak. Potom dáte tam, pokud to máte na úloži na interním, tak to máte tady, jo, na interním. Pokud to máte na SD kartě, tak tady, jo. Já to mám na SD kartě, takže kliknu na SD kartu. Tady vidíte, už to tady mám, tu složku hlina a tady 2600. Potom kliknu na tu hru, co jsem si tam dal a vidíte, už hraju. Hrání. Já nevím, co mám dělat. Trochu divné. No, jak mi to teď nefunguje, protože natáčím, když natáčím, tak je to hnus. Takže pokud se na tohle video líbilo, dejte like a odběr a všechno, pokud něco funguje, tak vyšte do komentů a vy se mějte zatím, čau.